Čau, Mára z Bajstoku, zdravím vás u nového videa. Dneska to bude trošku jiný. Poslední 2 roky přinesly obrovský boom ve vývoji elektrokol. Díky tomu máme možnost vybírat ze spousty modelů a hlavně spousty motorizací těch elektrokol. Dneska bych se chtěl podívat na jeden elektrický pohon, který je vyvíjený v Čechách. Jde o pohon SportDrive, který má pod palcem česká značka Rock Machine. Pojďme se na to podívat. Českou značku Rock Machine asi nemusím moc představovat. Jejich kola a elektrokola se montují v areálu Kopřivnické Tatry. V jejich portfoliu najdeme elektrokola, které jsou vybavený pohonem Shimano nebo pohonem Bosch, ale zároveň ta nejprodávanější kategorie elektrokol je vybavená tímhle pohonem, který se nazývá SportDrive. Málo kdo ví, že vývoj řídící jednotky probíhá právě v areálu Kopřivnické Tatry. A dneska se podíváme trošku pod pokličku a nechám vám nahlídnout v podstatě do míst, kde probíhá vývoj srdce toho daného elektropohonu. Tady před sebou mám jednoho ze zástupců elektrokol, který je vybavený právě pohonem SportDrive. Kopřivnická značka Rock Machine vyvinula ten pohon právě i pro OEM zákazníky. Znamená to, že vlastně ten pohon můžeme najít i na kolech jiných značek, než je Rock Machine. Například Cortina, což je holandská značka. Co se týče toho balíku SportDrive, tak to neobsahuje čistě jenom ten středový pohon, který tady mám dneska před sebou. Ale můžeme si pořídit elektrokolo třeba s předním nábojovým motorem nebo zadním nábojovým motorem. To jsou takové kategorie levnějších elektrokol, ale pořád je najdeme běžně v prostoru, kdy elektrokola vybavený motorem třeba v zadním náboji často se používají při pohybu po městě, kde vlastně není potřeba nějaký velký zatížení v terénu, takže tyhle ty motory jsou v podstatě bezúdržbový. Co se týče toho kola, tak není potřeba nějak speciálně to elektrokolo vybavovat nějakým speciálním rámem, kam se právě namontuje ten středový pohon. Ty jednotky v nábojích jsou relativně jednoduchý pro montáž u běžných kol. Tady dneska mám před sebou zástupce, což je Crossrite Int E450, který je vybavený středovým pohonem SportDrive. Je to jednotka, která se továrně označuje MD250. Tady bychom se měli asi trošku zastavit, jak to celý probíhá a vyrábí se. Co se týče těch prvků, tak samozřejmě jsou vyráběný v Asii, jako dneska asi úplně všecko. Konkrétně motorová jednotka je dodávaná a vyráběná firmou DAPU, což je čínsko-japonská firma. Co se týče toho pohonu, tak samozřejmě můžeme ho najít i u jiných značek. Co je ale důležitý, tak srdce toho pohonu a vlastně projev, jak ten pohon vůbec má jet, je ovlivněný namontovanou řídící jednotkou, která je v tomhle případě separátně od toho motoru, která je umístěná takhle v této části nad motorem. Tady je důležitý zmínit, že tuhle řídící jednotku si firma Rock Machine, což je vlastně výrobce, se označuje značka Bike Fan, si vyrábí a v podstatě navrhuje úplně sama. Já vám ukážu pár záběrů právě z oddělení, kde jsem se byl podívat, kde probíhá vývoj té řídící jednotky a v podstatě její programování. SportDrive má určitý výjimečný prvky, který nenajdete u konkurenčních výrobců a na ty bych se chtěl dneska podívat. Asi prvním nejzákladnějším trošku odlišujícím prvkem je montáž té pohonné jednotky. Na první pohled, jak vidíte, tak standardní proces, který probíhá u jiných konkurenčních výrobců, je ten, že se veme pohonná jednotka a v podstatě se namontuje ze spodu do rámu, kde je připravený mount. Tady to, co vidíme, tak vlastně rám tvoří takovou velkou klec, kam se vsouvá ta pohonná jednotka z boku. To má určitě obrovské výhody právě z pohledu nějakého torzní pevnosti a co se týče toho kroucení toho rámu. Co se týče rozměru té pohonné jednotky, tak jak vidíte, určitě to není žádný drobek, jako jsou moderní třeba lightweightové pohony. Ale zároveň určitě se nějak extra nevymyká, co se týče rozměru od konkurenčních výrobců, jako je Bafang nebo Performance Line od Bosche.
V tomhle případě, jak vidíte, tak ten pohon samozřejmě je tvořený nějakým celokovovým tělem a zasouvá se do toho i kostry z boku, jak už jsem o tom mluvil. Za mě jde o, řeknu, velmi kvalitní zpracování v rámci té cenové třídy. A jak vidíte, tak se používají klasické čtyřhranné kliky. V rámci nějakého převodníku je tady velký ložisko, je vevnitř umístěná klasická plastová převodovka, která se používá i u ostatních pohonů, jako je Sport Drive, například Bosch Performance Line nebo Bafang. Dalším zásadním prvkem, aby ten pohon v podstatě fungoval, jsou určitě baterie. V tuhle chvíli, co se týče baterií, tak Rock Machine používá u pohonu Sport Drive jednu jedinou integrovanou baterii. Tady se trošku zastavím. Co se týče historie, tak vlastně pohon Sport Drive najdeme na elektrokolech Rock Machine už nějaký 4. rok a prošel určitým vývojem. V tuhle chvíli, co tady dneska před sebou mám, tak je pohon, který je označován 4. generace. Je to z toho důvodu, že tady máme umístěnou řídící jednotku 4. generace a tato nová jednotka umožňuje právě použití nových baterií. To znamená, najdeme tam čistě už jenom integrované baterie do rámu. Tady je klasický příklad, jak ta baterie se vkládá. Jednoduchým úkonem ji takhle zacvaknete do toho rámu. Je to součástí té spodní rámové trubky. Co se týče historie, tak u Sport Driveu jsme klasicky mohli být zvyklí na semi-integrované baterie, to znamená taková ta baterie, která je umístěná na horní rámové trubce, nebo spíš spodní rámové trubce a je viditelná. V tuhle chvíli se přechází všechno na integrované baterie. Když se k ní vrátím, tak opravdu v dnešní době je to takový, co se týče jednoduchý z pohledu toho osazování těch baterií. Rock Machine to uchopuje tak, že používá jenom jednu kapacitu baterie. V tuhle chvíli tady v podstatě nenajdeme jinou baterii na kolech Rock Machine, než je baterie Filion, která je o kapacitě 500 Wh. U jiných OEM zákazníků se používá tato integrovaná baterie i třeba s kapacitou 400 Wh. Je to právě u těch zmíněných elektrokol do města, kde není tak potřeba klást důraz na spotřebu, na výkon. Co se týče těch baterií, tak samozřejmě je důležitý zmínit, že v případě, že jste si koupili třeba historicky starší pohon Sport Drive, kde je třeba řídící jednotka starší generace, tak je potřeba dbát na to, aby v případě, že budete třeba kolo servisovat nebo měnit baterii, tak aby byla adekvátně kompatibilní právě s tou řídící jednotkou. V tuhle chvíli víme, že řídící jednotka 4. generace, která je u tohohle pohonu, je kompatibilní s touhletou integrovanou baterií. Všechny starší kompatibilní nejsou, tak je potřeba vždycky se řídit tím, aby byla kompatibilní. V rámci použití právě nové řídící jednotky bylo možné použít i další prvek, spíš zobrazovací prvek, tady v tom případě jde o displej. Já tady mám několik příkladů, v podstatě, co si můžete dneska u pohonu Sport Drive pořídit. V tuhle chvíli nabízí elektrokola Rock Machine s různýma osazeníma, co se týče zobrazovacích jednotek. Tady máme vrcholný model, což je barevný displej, který se montuje centrálně na řídítka. Výhodou tohohle displeje určitě je to, že je přibalený takováhle redukce u displeje, která je v podstatě nabíjecí konektor pro USB. Díky tomu můžete nabíjet z toho kola v podstatě třeba nějakou navigaci, mobilní telefon při jízdě a další nějaký periférie v případě, že potřebujete něco dobíjet. Tady se budeme bavit o tom, že jde o centrální barevný displej a k tomu je připojený takovýhle gripový ovladač, který nalezneme u levého gripu. V rámci v podstatě ovládání celý kolo se ovládá tady tím ringovým ovladačem. Co se týče osazování, tak můžeme vlastně se setkat i například s takovýmhle displejem, což je označení Grip Display. Součástí toho displeje jsou i vlastně ovládací tlačítka toho elektrického pohonu. V tomhle případě jde vždycky o nižší specifikaci kola a vyšší specifikaci kola. Ty nejlepší v podstatě v uvozovkách kola vybavený pohonem Sport Drive jsou vybavený právě tím centrálním barevným displejem. Co se týče specifikací elektrokol na pohonu Sport Drive, tak Rock Machine to pojal dost jako skládačka.
To znamená, můžete si koupit holý kolo, který není vybavený žádnýma doplňkama, blatníkama, osvětlením a nějakým klasickým grid displejem, ale zároveň si můžete koupit v podstatě kolo, který je poskládaný i se veškerýma doplňkama. Zmiňuji to z toho důvodu, že v případě třeba použití tohohle modelu, kde máme i osvětlení, tak tady krásně součástí toho elektrického systému je právě i osvětlení v rámci předního světla a zadního světla. Co se mi líbí a hlavně to, co jako moc není vidět, tak je vlastně možnost výměny těch jednotlivých prvků. Tady to krásně ukážu právě na tom displeji. V rámci toho celého systému, tak vlastně v případě, že byste měli nějakou poruchu, což je jako standardní, že vám třeba kolos někde spadne a rozbijete ten displej, tak v podstatě ten servis neprobíhá v bázi toho, že musíte demontovat baterii, demontovat jednotku, abyste třeba připojili displej, což mnohdy bývá třeba například u Bosche. V případě, že budete mít třeba měnit displej Purion, tak musíte vlastně rozebrat celý kolo, protože kabel není oddělovaný od toho displeje, ale je součástí a jde až do pohonné jednotky. Tady krásně vidíme, že vlastně v případě, že byste porušili třeba ten displej nebo zničili ten ovladač, tak ten ovladač se dá krásně odpojit přímo od toho displeje a nemusíte měnit všechny ty prvky toho systému. Zároveň, když budete měnit displej, tak tady v podstatě pod krytem, kde jsou vstupy bovdenů, tak je takovej svazek konektorů, kam se připoje právě ten displej nebo to světlo. To znamená, v případě, že si koupíte třeba holý kolo, tak můžete si připojit to světlo dodatečně právě v rámci toho konektorového svazku a nemusíte nějakým způsobem složitě protahovat drát celým tím rámem, což se mi taky hrozně moc líbí. A co je důležitý, tak vlastně všechny tyhle ty prvky potom tvoří takovou infrastrukturu toho celého kola a toho elektrokola v rámci užívání. Takže SportDrive vám nabízí takovejhle celek, kde už nemusíte v podstatě dokupovat žádný doplňky a všechno máte all-in-one řešení. Chtěl bych tady ještě zmínit důležitou věc a to je tenhle ten malý grip display. To je úplná novinka teďka v tuhle chvíli, osazuje i Bike Fan kola Rock Machine v té nižší specifikací od modelové kolekce 2023 tímhletím displejem. Výhoda toho displeje je, že jednak je zase velmi dobře ergonomicky zpracovaný v rámci těch ovládacích tlačítek. Co je ale důležité třeba zmínit, mně se strašně líbí vychytávka ta, že v případě, že rozsvítíte světla, tak se vám vlastně sníží intenzita osvětlení toho displeje. Jde o v podstatě stejnou funkci, kterou máte v autě. Při aktivním rozsvícení těch světel se vám zestmaví ta palubovka a tolik vás neoslňuje právě v nějakém nočním prostředí a nemusíte řešit nějaké nastavování toho jasu displeje. Pojďme se podívat na parametry této středové jednotky. Jak jsem říkal, jde o označení jednotky MD250S. Co je důležité zmínit, je, že pohonná jednotka nám nabízí maximální kroutící moment 90 Nm. Tady bych chtěl jenom zmínit strašně důležitý data, který se mi podařilo získat právě přímo od Bike Fanu. Co je důležitý, tak vlastně každý pohon je nějakým způsobem laděný pro nějakou skupinu zákazníků. Když se budeme bavit třeba o tom, že profesionální cyklista motá kadenci klika, má někde zhruba 100 až 120 otáček za minutu, tak určitě to není stejný parametr jako pro turistu, který bude točit zhruba nějakých 50 až 60 otáček za minutu průměrně. Tady je důležitý zmínit, že tohle se při vývoji právě té řídící jednotky zohledňuje. V tomhle případě vidíme, že skupina kol, spíš elektrokol, na který se osazuje pohonná jednotka SportDrive, je právě určená pro velkou šířku zákazníků. Ať už to je starší člověk, turista, hobbycyklista. Je to v podstatě určený pro rekreační elektrocyklisty a pro denní užívání například při cestě do práce. Takže z tohohle pohledu vývojáři řídící jednotky zohlednili v podstatě tu personu toho ideálního zákazníka, který by měl být ten rekreační cyklista. A zohlednilo se to v rámci i té výkonnostní křivky té pohonné jednotky. V tomhle případě se bavíme o tom, že ideální stav, kdy dochází vlastně ke spojení největší efektivity toho elektrického pohonu a
té hodnoty toho kroutícího momentu je hodnota, kde vlastně se potkává ta křivka, je někde na otáčkách klikama zhruba 55 otáček za minutu, což je právě zacílený na toho rekreačního cyklistu. Pojďme se podívat na jasný parametry toho pohonu. Jasným parametrem pohonu jsou určitě hodnota kroutícího momentu. V tomhle případě nám pohon nabízí 90 Nm krouťák. Co se týče pohledu výkonu, tak pohonná jednotka nabízí jmenovitý výkon 250 W, což je legislativně daný. Ale co je důležitý, nabízí nám maximální výkon 500 W. Když se budeme bavit dál o tom nastavení, o tom individuálním nastavení toho pohonu, tak je důležitý zmínit, že v případě použití tady té 4. generace řídící jednotky jsme schopní se k tomu kolu připojit bezdrátově v rámci softwaru diagnostiky, který poskytuje výrobce. A to kolo v podstatě nastavit dle přání zákazníka. Teď se podíváme na to, co je možné nastavit právě v rámci té servisní diagnostiky. Právě jsme se překlikli do servisního rozhraní diagnostiky. Já se dneska nebudu věnovat těm servisním úkonům, ke kterému ten nástroj slouží, ale podívám se na funkčnosti ohledně individuálního nastavení pohonu z pohledu jízdních vlastností. Takže nás určitě tady zajímá záložka Control Units, což je řídící jednotka. Tady máme několik stupňů nastavení. Co vidíme, tak je tady odrážka Cycling Assist, což je možnost nastavení toho pohonu. Tady vidíme, že můžeme nastavovat maximální rychlost, do kdy nám bude ten motor pomáhat v rozmezí od 10 do 25 km/h. Takže v případě třeba použití elektrokola pro nějaký starší lidi, tak je možný vlastně snížit tu maximální možnou rychlost, která je legislativně daná na 25 km/h. Co je tady pro nás důležitý, tak tady máme v podstatě možnost startovního nástupu té výkonnostní křivky. Nastavuje se vlastně rychlost sepnutí podpory. Tady máme funkčnost teďka Quick. Můžeme nastavovat na slow, normal nebo quick. Já osobně třeba nastavuju na quick, to znamená při první aktivaci pedálů se motor sepne. Pak máme tady stupně starting power reduction, to znamená, tady tou funkcí můžeme omezit výkon toho nastaveného režimu. To znamená příklad, mám nastavený 4. režim do pomoci, což je nejvyšší stupeň. V případě, že mám nastavený off, tu redukci toho nástupu výkonu, tak vlastně ten výkon nastupuje i hned po šlápnutí do pedálu. V případě, že dám třeba redukci high, tak znamená, že vlastně pozvolna bude nastupovat ten nastavený výkon. Tady to můžeme vypnout. Co nás tady hlavně zajímá, je ta 3. odrážka, což je vlastně senzitivita toho torzního čidla. Tady máme v podstatě 3 režimy. Relax, Turist a Sport. Relax znamená, že vlastně z pohledu jízdního, z pohledu jezdce v podstatě jezdec odpočívá, to znamená motor jede maximálně, to znamená citlivý čidlo je opravdu jako zásadně, to znamená, jakmile aktivuju tlačení do pedálu, tak se hnedka sepne ten režim. V případě, že musím zatlačit víc, tak je to funkce Sport. Co je výhoda, tak vlastně není potřeba tohle nastavovat jenom prostřednictvím diagnostiky. To bylo u starších verzí řídící jednotek, ale nově v případě 4. generace řídící jednotky je možno ten režim vlastně volit 2 tlačítkem zmačknutí na ovladači přímo na kole. V případě displeje vlastně barevného centrálního, tak se nám ukáže jednotlivý název toho režimu, takže jsme schopní jako uživatel přímo koncovej si změnit tu výkonnostní mapu nebo spíš citlivost toho torzního čidla v rámci toho 2 kliků na tom ovladači ringovým. Což je z mýho pohledu v podstatě to základní, co můžu nastavovat na té řídící jednotce. Z pohledu uživatelských funkcí mě určitě může zajímat ještě možnost tady nastavení displeje. Tady vidím, že mám možnost vybrat z nějakých 2 zobrazení. Tady vidím třeba mód 0, znamená, že se mi na displeji ukazuje vlastně baterie ve stavu určitých jenom 4 čárek. V případě, že přepnu ten mód 1, tak se mi zobrazuje přímo přesný daný procenta nabití té baterie. A poslední asi zásadní funkcí uživatelskou je možnost uzamčení kola. Tady vidíme, že můžeme nastavit heslo,
při startu toho systému. Jde o 3místný kód, který musím zadávat při každém zapnutí kola. Jde o určitou ochranu proti krádeži třeba toho kola. V případě, že by ten dotyčnej odcizil to kolo, který má nastavený ten kód při startu toho systému, tak vlastně není schopný zaktivovat tu podporu a to kolo mu je v podstatě k ničemu. Musel by navštívit servisní středisko, kde by vyžádal právě změnu nebo odstranění tohohle kódu, ale samozřejmě v tu chvíli už řešíte, jestli to kolo je, jaký má původu, jestli je kradený, nebo v případě, že to je nějaký uživatel, který k tomu má doklady, tak není problém to vypnout. Z mýho pohledu je tohle uživatelsky asi vše. Já se můžu odpojit a vrátíme se zpátky do videa. Dneska jsem se vám snažil představit pohon SportDrive. Doufám, že jste dostali všechny odpovědi na vaše otázky. V případě, že ne, tak určitě pište do komentářů pod video. V rámci možností se budu snažit odpovědět. Závěrem bych chtěl říct, že SportDrive vám v rámci cenové třídy toho elektrokola, to znamená nižší střední třídy, velmi cenově dostupný elektrokola, vám nabízí v podstatě ucelený balík produktů, kdy jste schopný si vybírat z možných různých zobrazovacích prvků, jako jsou displeje. Jste schopný si vybírat v podstatě osazení specifikace kola, to znamená vybavení nebo bez vybavení. V rámci toho systému dostáváte v podstatě i možnost individuálního nastavení toho pohonu v rámci té servisní diagnostiky. V rámci servisní diagnostiky dostáváte i jistotu toho, že to kolo bude oservisovatelný v rámci nějaké záruky i po záručního servisu. Z tohohle pohledu si myslím, že SportDrive je velmi zajímavou volbou v případě, že hledáte cenově dostupný elektrokolo, například pro dojíždění do práce nebo pro svý občasný výlety. Samozřejmě v případě, že byste hledali pohon, který je víc zaměřený do terénu a používali jste ho někde v extrémnějších podmínkách, tak bych volil určitě jiný pohon. Tenhle pohon je určený pro rekreační cyklisty, je zaměřený na hobby turisty. Z tohohle pohledu jim určitě nabízí obrovskou škálu možností použití síly a nastavení toho jednotlivého pohonu. A dostáváte kolo, který je hodně zajímavě osazený. A ve spojení právě s rámem od Rock Machine dostáváte i velmi komfortní kolo. Tady je na snadě asi zmínit, že v případě budoucích modelů, což bych vám chtěl trošku nechat nahlídnout pod pokličku, tak Rock Machine připravuje v podstatě celoodpružený model, který je easy entry, to znamená bez té horní rámové trubky. To je kolo, který si myslím, že je mezi elektrokolama velkou budoucností, protože přináší velký komfort a velkou šířku použití, jak v terénu, tak zároveň i pro denní používání, například do práce. Ten ekosystém, co se týče možností umístění brašen, různých těch doplňků, tak je veliký. A v rámci toho výběru jste schopný opravdu si zacílit, ať už jste sportovně založený turisti, nebo právě jenom takový ty hobby elektrocyklisti, který vyrazí jenom občas a chtějí mít komfortní nástup a hlavně výkonný motor s jednoduchým přehledným displejem. Díky, že jste dokoukali až sem. Pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, budu za něj rád a někdy u dalšího videa. Díky, čau.